Takže jestli rodič chce, aby dítě bylo hloupý, mělo úzkost, depresi, tak dejte jim mobil. Rodiče vlastně zanedbávají svoji rodičovskou povinnost, která je jenom jedna, věnovat se dětem a vychovat je osobně. Popredným neurologom, ktorý pôsobil v Yale University, je riaditeľom polikliniky na Národní v Prahe, doktora Martina Jana Stránského. Žádné dítě do 2 let nemá mít nikdy před sebou jakoukoliv obrazovku. Mezi 2 a 5 lety jenom hodinu denně a mezi 5 a 15 lety 2 hodiny denně. Pro mě je pořád tragédie, že když 13-letý kluk nesmí jít do obchodu a koupit litr vodky, tak proč smí strávit 9 hodin denně na něčem, co mu doslova rozebírá a ničí mozek. Nejsme stvořeni, abychom seděli u čehokoliv, vlastně 7 nebo 8 hodin denně. Jsme stvořeni, abychom byli mentálně a fyzicky aktivní a aby tam byla pestrost.